Star. Hodně z vás už někdy přišlo o svobodu, ať už jste třeba šli sedět, nebo jste byli po škole, a nebo dokonce jste se museli ženit jako náš Lukáš. Lukáš, ahoj. No, ahoj, ahoj. Ahoj. Tak povídej, jak to je? Prosím tě, jsem docela naštvaný, jsem se teď sobotu se mám ženit a znáš to, jak vždycky se loučí chlapi ze svobodu. Jasný. Měla přijet kámoři z vojny a prostě má to být super akce a prostě nastávající mi to zakázala. Dobře, si představit, jaký jsem asi situaci, no. To chápu, jsi naštvaný na ní a mrzí tě to, já to chápu. Dobrý, tak hele, já ji zkusím pozlobit, ty mi vydrž Luky na telefonu, ano? Dobře. No, ahoj Lenko, tady Vláďa, prosím tě. Ahoj. Prosím tě, ty v sobotu se máš vdávat s Lukášem, je to tak, jo? No. No, hele, a já jsem Lukášu prostě kámoš z vojny. A volali mi kluci, jako že prej se nebude podnikat žádná rozlučka se svobodou, jako. No ne, víš to, hele, mně se to vůbec se mi tohle nelíbí. No, proč, prosím tě, nebo v čem je problém? No, nelíbí se mi to, víš co, já to znám, takovýhle večírky, jak to akorát ho požerete, nějakou kurku mu strčíte do postele. Ne, počkej, co blázíš, my jsme chtěli jenom zachlastat s ním. Ne, já si to dokážu živě představit, to vaše chlastání, mně se to vůbec nelíbí, tohle no, ne. Prosím tě, hele, do dvou bude z té chlastačky doma. Jo, jasně, do dvou, to známe, v žádném případě, mně se to nelíbí, přišel by druhý den odpoledne tak ve dvě, ani náhodou. Ne, prosím tě, ne, to fakt se o to postarám, jenom mu to dopřej, ne, ty vado, nebuď labuť, ty vado. Ne, hele, vykašlete se na to, nachlastali už jste se snad dost, já si to prostě nepřeju, prostě ne. Okej, tak prosím tě, jiné, tak my se stejně jako, ale o to připravit nenecháme, jako. Jak nenecháme? Hele, jestli chystáte nějaký podraz nebo něco. No, ale ono se týká hlavně tebe, jo. Jak jsi to myslel jako mě? No, my máme v plánu tě uníst na svatbě, víš? Ty vole, na to se koukejte vykašlat, jasný. Ne, poslouchej mě, my to máme prostě vymyšlený, jako prostě na malou, budeš ne, muset si odskočit. Ne, vykašlete se na to, ty vole, takový debilní nápady, to můžete mít akorát vy. Ne, poslouchej, chnapněme tě, až pojď na malou prostě a odvezem tě rovnou do bordelu, jako. No, ty vole, nějaký bordel ještě, vy jste normální kreteni, nějaký bordel. Lenko, poslouchej mě, tam tě prostě hledat nebudete, přece jasný. Ne, hele, na tady to se normálně vykašlete, fakt jste normální magoři, jestli se tady na to nevyste, tak se vám Lukáš končí, normálně mu zakážu, aby se s váma bavil. A jestli se budete s něčím takovým ještě normálně vám nechám rozbít držky, normálně to řeknu tátové, ať vám rozkope držky, už mám toho dost. Pomsta je sladká. Ty kráso, pánsko jízdu nesmím, u nás už vůbec, můžu vůbec něco? Lukáši, co tam, ty tam si, co tam děláš? No, to byla taková pomsta, víš, za tu pánskou jízdu, jak jsem zakázala. No jasný, no co si čekal, ty jo, ožerete se nějaký držky a bukví, co pak budete dělat. Tak snad nejsem blbej, Lenko, ne, ty vole. No ty nejsi, ale ty tvý debilní kamarádičkové. Jasně, ano, takže tvoje kamarádky jsou super, jo. No, pořád lepší, než ti tvoji pitomci. Jo, dobře, jestli si teda myslíš, že jsem nějaký pitomtoslák, tak to teda ne, udělám si pánskou jízdu, to si pamatuju, je ti to jasný? Fajn, Lukáši, jak myslíš, abys věděl, jako já to v žádném případě nepřeju a prostě budu pořádně na s***a, jestli půjdeš, to si normálně pamatuj. No tak jo, tak si klidně buď na s***a. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.